lidi, já vás vítám u random vlogu a jsem tady s Přemysem Šaurem a s Ondrem Pazourem, s Pauzorkem, a.k.a. Pejzim, nebo jak se jmenuje. Je to random vlog, teďkom před chvilou kluci dotočili sušenkovej challenge. Já jsem jim ho natočil, tady ještě zbytky sušené. Tomáš má velký hlad, si to tady povinu, když nevidíte, jak je tak globalení, ty jsme to všechno zežral. Já se omlouvám, já jsem nesnídal. Já jsem měla mikrofon. Jo, na jeho videu je ukázaný, jak to vlastně pění krásně. Tam krásně pění, jaké šut nám prodávají tady u Kučery. Tady, no to se mi řeklo, to je jméno, jo, Kučera to nic, jo. Jaký nám teď prodávají šunt. Má to být marcipánovi, ale necítí tam žádný marcipán. Já cítím normální kořenu. Ani v tom není marcipán. A my, že tam jsou namalovaný sovy, že? Jo. To tomu pomůže strašně moc tomu marcipánu. Je tam karamel, ale marcipán tam není. Někam tady? Tam. Já si jen tady vyjmu, můžeme natáčet, můžeme jít okolo řeky třeba, aby viděli, jaký tady máme krásný. Je právě podzim. Já jsem teďko nenatáčel dlouho žádný vlog. No, já jsem natáčel naposledy, co to bylo za vlog? Berušky, ne? Bylo jo, myslím si, že jo. Na poslední vlog byly ty berušky, taky bylo to nějaký vlog, jsem ho nenatáčel zvodit. Jo, a ještě vám jsem co říkal, to naše kanál vám řekl, že prosím, co vidou na můj kanál 3 vlogy. Bude narozeninový, vánoční a ještě jako speciální, které vám říkat nebudu. No, teďka taky chystám Tomáš něco Tomáš to ten třetí Tomášovi, ale... Hele, dívej, tam jde pan Honza, Pensinger s teplým tvarohem. Tam bez tvarglem. Já tam nezasumuju. No tam prostě takovej, tam je prostě Honza Pensinger, takovým teploušem, oni jsou pod mostem třeba a už tam prostě jede. Fidlovačka s mým brácha, už tam je do spolu, oni tam mají křesla, všechno jako jo. Tohle je nenormální. Jak Přemysl Šauer říkal, že o tom třetím vlogu vím, tak kecal, protože jsem to zapomněl. Chystám teďkom taky něco takového většího, spíš takové speciál, ale ještě jsem se ani neodhodlal to natučit. Ale asi to bude někdy na Vánoce, nebo nevím. Možná tu vyjde dřív, cože? No ale co to teda bude? To nebudu zatím prozrazovat. Za chvíli vypne kameru. Jo, už víš, to bude, ti to řeknu. Ne, já to vím, já už to vím asi 2 týdny, možná měsíc, ale na videu to zatím nechci nějak spoilerovat. Tam je další borec, kámo, který je... mě to tam mrznou ruce. Je taky, takže zima to je jak v prosinci. Hej, vorci skočíme do ty řeky? Přemysl Šauer uráží každého pochodoucích lidí. Každého člověka, který projde, každého urazí. Můžeš napít. Promiňte, jestli urazím, jestli zase urazí Miloše Zemana. Urazí Miloše Zemana. Děkuji ti, Vajinka, ty jsi urazil i toho. Ty jsi mu říkal, že je to Hynek. Jo, Kuba Hynek. Kuba, jo, tak mu říká Iron Man. Kuba Hynek máchal. Ne, tohle video nemá za účel urážet lidi, jo, tohle video je jenom neškodný. Ne, jak z Energy Many Johan speciál, kde urážil celou Čorkinovou rodinu. Jeho matku, Čorkina, jeho bráchu, Voříška a tak dále. To neznáte, to byste ho viděli, tak zděšíte hrůzou. Je tady labuť. Puťa. Šajzle, kofolu na ňu. Pať? Kofolu. Ne, kofolu. Ty jsi debil. Kofolu. Ne, vorče, děsíš ju. Třeba máš říct, že je to prdel. Já si už chci natočit, jo, random vlog s labuťou. Za chvíli potom vyštartuje, vole, ty budeš pokok. Pojď, ty budeš věc, já si budu smát jak svině. Nebudeš, jelikož já nikde nebudu. Je tady krásná labuť, já to pauznu, udělám si fotečku. Pět, mám fotky. A jim zima jak svině. Určitě ty, mám zimní bundu, ale jako... Ty fotky uvidíte... Buď vám je dám na konec videa, jo, já vám je dám na konec videa ty fotky. Kopírajte. Co? Jo, přemýšlel, že Uber si taky fotil, že jo? Já jsem nefotil, jsem natáčel ještě na to taky toho videa. A jo, všichni má 50... Já nefotil, protože to mám fotit. A co chystáš ty? Ondro Pazourku, nebo Pejzi. Říká, že Jika by měla kameru. Možná, já nevím. Ale když tak můj brácha mi dá, prostě mi dá mobil a... Ej, ty, no, budu natáčet. To bude random vlog století, ty vole. A
A tam ten jsi natáčel přes tablet, ten vlog, co tam máš? Jo, to protože přes nějaké téma, něco se člověk. Přes tablet, ne? Co? Je hovno tam na cestě, no, tak to je super. Jdeme tam se zasíkačení, vole. Jak další, protože tam nebyla labuť Matilda. Jo, tam byla, protože tam jsem pojmenoval a tam jsem si ochočil. Nikdy jsem tu labuť neviděl, ale pojmenoval jsem prostě a ochočil, že? To je zajímavý. Jo, Matilda. Nejsme ve Far Cry 4, kde si ochočil slona. No. Tam fakt ne, tam nejsme. Tady si maximálně můžete ochočit ptáka. Ptáka, jo. A jakéž možná svýho. No. Víte, o čem mluvím? To zase bude sranda při stříhání, Borči, až budu muset vystříhávat tyhle ty slovo. Jo, no. Andro, hoď mi tu brokovnicu. Já nemám. Jak to? Sakra, co si ještě zase... Co to je sakra? Já nemám. Kačenka už odlítá do zemí krajin. Co plácám do prvé nějaký zemí krajin? Do letních krajin. Tady je taková zima, že já jsem si vzala na to ještě mikinu. Ale víš kam, myšlám. Tak já mám na to a i kapuřu na to mikinu. Oni letěla za uprchlíkama. Já mám úplně zmrzlý prsty, takže už nemůžu ani zoomovat pořádně. Já mám dvě vrstvy. Uprchlíka, uprchlíci. Co máš, že máš dvě vrstvy? Já mám taky mikinu, bundu, čepicu. Sláva za Miloše Zebana. We are farmers of the we are farmers of. Ne, nebudeme tady už vůbec nikoho urážet. Ne, už nebudeme uražení uprchlíky. Nechceme urážet, přemýšlíš, hovor už tady urazil půlku Oslavan, urazil hlavu státu. Ale... Největší, jo, o. No, víš, si to domyslíte. A už radši nic. Urazili jsme tady plno labutí. Je? No, já jsem urazil labut. Jenom jedna labuť tady byla. Já tady taky kopíru Petra, ty vole, z toho, jo. Rozplejo serionát, plejo serionát, hezkým štěstko, ty vole. Potom má naši cermatu, to mi další pes doprdala. Tak co to je to tady? Jo. A měl taky nějaký dědek, který mi labuť přebral na Matildu. Přebral na Matildu, mou Matildu mě normálně zebral. Tady si chodíme koupat, tady si já chodím koupat. Ne, ne. No jo, jo, já rád, koupat. Co by se to dali, kdyby baga bylo léto? Tam, ukáž tam, jak půjdem tam, ukáž, že by se natáčeli ten můj sketch sedlák. Jo. To byl Tomášův sketch. Ok. No nebylo Tomášův sketch kofoga? Kdyby bylo fakt to léto, ty brd. To léto, zase by se, já jsem se tam normálně válel, to bylo teplo. No, měli jsme mikinu, to už takový tak. Ale jo, bylo to fuká víte. Poši dnesky škofal jsem natáčel já, ne? Ne, ten jsem natáčel já. Jo, vlastně. Nekece. Pejzi leze na břízu. Jaký by to měl být tam na to? Víte, by se tady by se dobrý břízu, ale jo. Požralé Honza, zase urážím Honze. Sorry Honzo, ty tady prostě padal tady z toho kopce. Máš mě promiň, my nechceme být zlí. A tady byl skvěř fotbalista. Sice Honza neumí ani kopnout do balónu, ve slyšnosti, ale hrali jste i na fotbalisti to prdá. Byl můj nápad. To vím. Takže to má jako hnut společný, jo. Zase urážím Honzi. Já to nemůžu. No, radši už nic. Jo, ale na ten můj narozeninový speciál. To byl jako menší speciál, jakoby unboxing, že to jsem jako dostal na zadárky a takový, jo. Jo, no takový, to jsou hlavně holky, ne? Ne. Ale jo. Tak, ale jako víš, že to bude to. No. Víte, kolik možná prostě mám mě. Já taky. Víte, kolik auty? My věci to chci k tomu, pod stromek. Víte, kolik to stojí dohromady? Kolik? 20 tisíc. Co? Co chceš na narozeniny? Ty říkáš stromek a proč se ho řekne? Tak co chceš na narozeniny, se tady celou dobu baví o stromku. Na Vánoce. Hochu, dobrej. Co chceš na Vánoce? Co si přeješ od Ježíška? Počítač. Já jsem si v jeho věku přál Lego.
počítač, ještě mu Lego Friends. Ne. Ještě ani nebylo. Nebojte tu hru Lego Harry Potter. Jakou? Na tu hru? Na ten počítač, ne? Takže můžu nainstalovat, takže ten počítač. To není problém. Vezmi si ráno zatím vytáže na hru. A co dál si ještě přeješ? Jestli mi brácha teda nedá ten mobil, tak jsem tam napsal ještě mobil dotykovej. Teď nemáš tlačítkové, že? No a nějaký nový tablet. Ondro, jaký samý klik, jakýho chceš do potrájí, vypálím to klidně na CDčko. Samá elektronika. Ne? Napište mě, kolik žití je? Bude mi 9. Jo, napište mě, co jste si vypřáli od Ježíška, když vám bylo 9. Napište mě to dolů do komentářů. Hey, já vím, že jsem si asi přál Lego. To asi je náš nejmladší fanoušek, který asi znám. Možná nějaký Gormin, ty jsi mi přál. To asi nejmladší fanoušek, který ho máme. Aha, no. Náš oba fanoušek. Teda no a obou dvou jsem dal odběr. Které nás hodně podporuje. No já nevím, jestli je to můj nejmladší, ale asi jo. Můj, jo. Jo, a budu si nechávat dělat 10 placek s mým logem. Takže asi na příští rok po lednu hnedka, jakoby po Silvestru, budou asi už placky. Budu mít placky s mým logem, jsem už říkal, že? Takže potom když tak vám to dám, jaký jsou, jak vypadají. A potom když tak vám nemůžu poslat. No já si myslím, že tenhle random log už má dost, že už je dost dlouhej. Takže napište mě dolů do komentářů, co jste si vypřáli, když vám bylo 9, jo, na Vánoce od Ježíška. A už asi budou ty fotky na konci videa. Tohle je konec videa, takže dejte like, odběr, koment. Určitě od těchto dvou borců taky budou kanály v popisu. Snad se Ondrovi ten kanál zaplní. A bude se mu dařit, jako nám. No, snad i odběrama se mu zaplní. Kolik máš odběratelů? 4. Já mám 54. Já mám 80, co mrdám, 78. Já mám 54. Já mám 20, a to mě vždyť měl víc odvrátil než já. No dobře, no tak tohle už semka nepatřím. Nebo, takže dejte like, odběr, koment a čuu.